Čau lidi, já vás vítám u nového videa, dneska jsem tady s kámošem, pozdrav. Nazdar! Jo, je to gaming, já jsem anonym, ano, takže to už nebudu řešit. Takže tady to je na The Hive a bude to Skywars. Takže... Ano. Ty to budeš hrát anonymně a... Ty vole. A já nějak jako hráčsky jako gaming, no. Prostě normálně. Ale ty vole, ať už to začne. Tenhle parkour... Jo, no přesně. Tady to čekání hrozně nudí. To bude? Hej, co je jo, taková úroveň minimapy? Úroveň minimapy... To je... Taková věc blbá, co jsem přidali na The Hive. Ale ne jakoby v nastavení, myslím. Nějaký, no to ti jakoby buď ten, jak máš tu mapu velkou nebo malou, prostě ten svět, chápeš? A jako, když si to dám jako na naming, tak se mi to seká. No tak, nech si to tak, jak to máš, protože to každý Minecraft má nastavený jinak, každý počítač. Takže kámo, pro dnešek redstone nejsou zlo, protože mám už jedno srdíčko, ale... Já mám srdíčko navíc, kámo, takže já jsem velice spokojen. A naopak, ty vole. Ha. Meč na hovno. Dolů, ještě jdu dolů, kámo. Já mám diameč, chceš diameč? Ale co pak budeš mít ty? To točíš, víš co, tak pro diváky bude zajímavější ten diameč. Jo, tak já díky, kámo. Tak na, kámo. Jo, tady mám zase něco. Je to je krumpáč, sorry. No, tady máš jeden krumpáč, mě je to jedno. Jo. Já ti dávám zase něco tady pro tebe. Ok, díky. Hej, takže já potřebuju sekírku mám. Omlouvám se za malý logy. Tak, já to tady vykopu, no. Ale ty lagy fakt budou asi malý, ne? To nebude ani skoro. Se dá. Daj se ty lagy, no. Jo, na 30 FPS, jak mi to jede? Já mám efekt regeneraci, to se hodí. Já jsem si teďka ubral, takže efekt regenerace. Fajt stejpit nějakým týpkovi, vole? Tak, mám úplně brnko na hovno, takže je mrtvej, takže já běžím k nám teď. Běž k nám, kámo. Jsem tu dostavil cestičku. Pojď k nám, jo. Abych nespadl, já jsem totiž lámka na tady to. Chceš brnko? Jo. Tady. Okay. Ten chestplate se hodí meč, díky. No, máš plný hápka nebo ne? Mám plný hápka, no. Jo, tak dobré. Helmu jdeme na něj, jo? Máš luk nebo něco? Nemám, mám jenom TNTčko, jestli chceš. Jo, je dole. Ok, easy. Tak jdeme na střed, kámo? Jo. Já jdu pro tu čestu, ta je dobrá. Nebo ne, jestli bude ještě není odemklá. Jo, tak já si počkám, až bude odemčená. Nevíš, já tu budu asi kempit na tom středu a počkám si na tu čestu, kámo. Tam jsou úplně bez věci. Jo. Tam jsou třeba i ender perly, kámo. Tak jo. Tak kdyby tam padlo něco dvakrát, tak mi dej, prosím. Dám ti, určitě ti dám. Chceš jídlo nějaký, nebo máš? Jídlo? No, to nepotřebuju. Co? Potřebuješ jídlo. Co jsem nějaký týpek staví, vole, nějaký odkud? Tady, když z hrany středu. Je, děkuju. Ne, pojď za mnou, prosím, teď. Pojď za mnou. Ne. Já potřebuji, abys mi pomohla. Kde je ten čurák? Ti pomůžu. Hej, teď mě kryj, aby mě někdo neschodil, jo? Počkej, já tam jdu, kámo. Jo, tak pojď se mnou, jo? Jdu, no. Do prdele, já mám schodovou jdu. Takže mám bloky a nemám bloky, sakra. Hej, kámo. No. Mě schodil ten růžovej. Hej, kde jsi? Kde? Už jsem mrtvej. Mě schodil ten růžovej, já tě budu spektovat a budu ti radit. Řekni mi, kde je. Já ho zabiju to. Tak kámo, počkej, já si jenom dojdu pro nabíječku, jo, čekej. A už ta česka je taky lutní, kámo. No tak jo, ještě musím ho zabít, vole. To je on, to je ten hajzl. Ten mě zabil, kámo. Pomstí mě, plus. Tak, ty hajzle zdrhá, vole. Tak. Jo.
Pojď, vole, portni se, nube, vole. Dělej. Běž, vole, běž. Nenechávejte mě na holičkách, vole. Tady v tom hajslovi, vole. Kámo. Jo. Jo, kámo, jdi pro tu cestu rychle, než se zavře. Už běžím. To nejde otevřít, vole. Co ti to píše? Tě lockla, vole. Ještě lokla? No. Jo, ona je zase zavřená, ono to bylo jenom na nějakou chvíli, víš, kámo, sorry. Jak se tu naháněl. To je dobré, prosím tě. Hej, teď jsme jenom... Už jsou jenom 3 lidi. Teď mě Počkej, já si kryjí, dojdu. že já se budu stavět tahle k Kámo, tomu. já si dojdu teďka pro nabíječku, čekej. Ok. To tady nachcípne. Tak. Šuráček. A mě se nás zabije, vole. Jo. Kurva. Pojď, má heky, vole. Ne, nemá, dobrý. Ty má jen krumbač, to. Sakra. Tak jo. No, je mrtvej. Tady jeden. Jsem full dia. Lol. Já bych to nějakou regen, ty vole. Tohle bude těžké. 2 versus 1. Ještě najít a bude to dobré. No, to je hust. Je tady zde. Kámo, jsem tady nabíječku. Hej, napíšla. hej, říkej mi prosím, jestli jdou teď po mně, jo? Zatím po tobě nikdo nejde. Se ti podívám, kde jsou. Já No vím. teďka je tam jeden v tom ostrovu. A je tam jenom A jeden, vybírá si Česku. Ne, on po tobě teďka se snaží schodit, kámo. Kámo, on se tě fakt snaží schodit. A ty to dáš, ty jsi Kurva. včič anonym. To je No. easy. Tak další kámo je... Ten Tyro. Ten je na svém ostrově, kámo. O to je kde? Já nevím, on je prostě někde zakopaný, kámo. Tak se ale jakoby koukni se, jakoby. No od středu, teďka jak půjdeš od té mystery čestky, je tam taková cesta. On je u nás, kámo, on je u nás. Tady? Ne, kámo, na té cestě. Jdi normálně na střed a tam je taková wooden cesta, tak na tom ostrově. Počkej, tudy? Jo, teďka tam jdeš, no. Kámo, jdi tam. V tom ostrově on tam pak je v podzemí a kope. Tady? Ano. Ty vole. Pojď. Kámo, jo, tak zlaté jabločko si dáš, ty nube, zasraný. Upě to. Jo. Kámo! Game over, lol. Vyhráli jsme to. Anonymous Mě to ukázalo game over. and Gamer won the Skywars. Yes! Tak jo, takže já bych to dneska ukončil, teda. Takže já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, no. A někdy bych zase mohl natočit tady s panem Honzou video. Takže já bych to pro dnešek ukončil, takže Ano. čauky mňauky.